Dagmar Havlová, Miroslav Donutil, Ivana Chilková nebo legendární český komik Bolek Polívka. Výčet hereckých osobností, které si zahrály v dalším díle české komedie Dědictví a neb kurva se neříká, byl poměrně široký. Stejně tak ale ve filmech Roberta Sedláčka mají místa neherci. Tentokrát režisér sáhl na Slovácko a vedle jednotlivců oslovil i kyjovské dva ženské pěvecké sbory Tetky a Tagačnice. No tak oni přijeli a tam hráli, my jsme to nenatáčeli tady, my jsme to natáčeli tam v Olšanech a bylo to, oni mají velkou roli, tam hraje ten, ty křepelky takzvané, tam jsme je přezvali v tom filmu na křepelky a jsou tam půvabné, krásné a lidi umí hrát, akorát to o sobě kolikrát neví. Zkušenost samozřejmě to byla velká, strašně moc krásný zážitku a zahrála jsem si tam, no tak to je takový štěk bych řekla, spíš takovou, já podle sebe bych to brala, že jsou tam taková klepna dědinská, takže myslím si, že to do smrti člověk nezapomene na takové zážitky, protože jste mohla být při tom a viděla jste vůbec, jak se to tvoří a jak se to dělá. No bylo to moc příjemné. Průběh natáčení očima Jihomoravanů celkem slušně zmapovala i výstava fotografií, která byla v Kyjově instalována po 4 dny, kdy Kino Panorama nový film promítalo. A zájem byl především o premiéru, kterou v sále sledovali i někteří tvůrci, včetně Bolka Polívky. Já z toho mám velmi dobrý pocit, já jsem z toho velmi rád a až šťastný a jsem sebevědomý a se vlastně na to promítání těším. Příběh o Bohušovi, který nečekaně zbohatl, i tentokrát obsahoval celou řadu vtipných situací, které diváky nenechají odejít z kina bez toho, aniž by se pořádně zasmáli. Sedláček také vsadil na známé herce. Po boku těch, kteří se zahráli v prvním díle, se na plátně například objevuje Anna Polívková nebo Jitka Čvančarová. V historii Prej poprvé dvojka byla lepší než jednička a to je Kmotr 2. A jsem tím pádem docela rád, že už jsme to slyšeli z několika stran a od mnoha lidí, že ta dvojka se jim líbí lépe než jednička, tak to je dobré.